Děkuji, pane místopředsedo. Já už jsem byl tady připraven, abych nezdržoval přímo u mikrofonu. No, ta moje interpelace se bude týkat tématu, který já tady se snažím otevřít 3 roky, a je to problematika krátkodobého ubytování, které nejvíce trápí centrum Prahy, takže rozumím tomu, že zbytek republiky, vyjímá možná Karlových Varů a Českého Krumlova, tak to pro ně není tak aktuální. Ve sněmovně najdete tisk číslo 41, to je dokonce návrh zastupitelstva hlavního města Prahy na vydání zákona, kterým se mění zákon o živnostenském podnikání, živnostenský zákon. Podle toho čísla vidíte 41, že jsme to dali hned na začátku volebního období. To se vůbec nedostalo na řadu. A v této chvíli je v systému i vládní návrh, který najdete pod číslem 761, což je novela zákona o podmínkách podnikání v oblasti cestovního ruchu, který vymezuje některé věci týkající se online zprostředkovatelských služeb. Bohužel až jakoby na základě nového nařízení Evropského parlamentu. Já u těch věcí říkám, pojďme to dělat proaktivně, nečekejme, že nás tomu vyzve Evropská unie. Toto nařízení také zavádí registr ubytovacích zařízení, který bude spravovat právě Ministerstvo pro místní rozvoj pod názvem e-turista. Tak, ten můj dotaz je jednoduchý. Já jsem se chtěl zeptat, jak jsme tedy na tom, já už tady potom volám 3 roky, blíží se teďka parlamentní volby za rok a půl, nebo za 2 vlastně, tady budou komunální volby, všichni vždycky slibují, já to nejsem schopen tady proboxovat, takže já na další nejbližší schůzi navrhnu předřadit aspoň ten tisk 761, i když bych se chtěl bavit i o tom tisku 41. Jinými slovy, chtěl bych pohnout s tím řešením krátkodobého ubytování a s tou problematikou, protože evidentně ta samoregulace, která funguje třeba v Bílkově 15, tak ta sama o sobě nestačí. Takže bych poprosil o reakci pana ministra Nového. Děkuji. Já taktéž děkuji panu poslanci a na odpověď nebo na otázku, jak jsme na tom, odpoví pan ministr pro místní rozvoj Petr Kulhánek. Prosím. Pěkné odpoledne, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci. Neumím reagovat na to, zdali se dostane do legislativního procesu ta první vámi zmiňovaná úprava živnostenského zákona. To, co mohu ovlivnit a snažím se ovlivnit tak, aby vstoupil do prvního čtení co nejdříve, je ten návrh úpravy zákona 159, který obsahuje z části to, co jste zmiňoval, a to je vlastně dobrovolnou možnost regulace ze strany obcí, které to zváží, tak, aby mohly v rámci právě toho krátkodobého ubytování, můžeme to nazývat Airbnb nebo krátkodobé ubytování v hostitelských ubytovacích jednotkách, tak, aby mohly regulovat nad rámec toho, co je uvedeno. To znamená, že tento dobrovolný nástroj je k dispozici. Já velmi apeluji na to, aby byl součástí té novely. Zároveň stále uklidňuji ty, kteří to považují za nějakou nadměrnou regulaci, aby to tak nechápali, protože je to opravdu dobrovolné využití toho nástroje, zároveň podléhající notifikaci Evropské komise, což je samozřejmě obrana před nějakým narušováním tržního prostředí. Takže pokud se ptáte, jak jsme na tom, záleží pouze na dohodě, kdy vstoupí tento zákon do prvního čtení, ale v každém případě ta naše snaha je taková, aby v tomto volebním období byl schválen, je na to navázán právě vámi zmiňovaný e-turista, který je také vysoutěžen, je před podepsáním nebo už po podepsání smlouvy a začíná se ta aplikace stavět, tak aby vlastně byla vyvinuta v souladu s tím, jak bude probíhat legislativní proces a kdy 159 bude schválena. A znovu opakuji, za mě, včetně té dobrovolné regulaci Airbnb. Já děkuji panu ministrovi a vidím, že zájem o další doplňující otázku má i pan poslanec Patrik Nacher, vaše minuta. Jo, děkuji. To ani nebude možná otázka, to bude konstatování a děkuji panu ministrovi. Tak bych ho chtěl tudíž vyzvat, jestli by mohl za koalici to tam přetlumočit a podpořit tu moji snahu předřadit tenhle ten bod, aby jsme se aspoň o tom bavili, protože jsem jak získal informace ze zákulisí, že na tom není úplně shoda
jo, na tom tisku 761 v rámci koalice, proto to někde možná stojí, ale je opravdu zapotřebí s tím nějakým způsobem pohnout a aspoň něco, aby jsme protlačili tou legislativou a posunuli to dopředu. Já si jsem vědom toho, že tady naráží na sebe dvě práva. Právo vlastnit a nakládat se svým majetkem, ale právo zase nesnižovat tu hodnotu tomu sousedovi, který tam opravdu reálně bydlí. Takže já v tomhle tom doporučuji všem, kteří by byli proti, tak aby se šli podívat do centra města a poslechli si stanoviska těch lidí, co tam bydlí. Takže poprosím jenom o podporu toho, aby se to zařadilo na program. Ano, děkuji. Pan ministr vám určitě odpoví, prosím. Tento tisk už je v návrhu programu této schůze. Dobře, nicméně zrovna cestou sem jsme se s kolegy domlouvali, abychom v rámci hnutí STAN se domluvili s předsedy dalších klubů, aby byl předřazen, tak aby vstoupil do toho prvního čtení příští týden. A co se týče té podpory, minulý týden se konala K8 i k tomuto tématu a já mohu konstatovat zcela průchodnost tohoto zákona. Já děkuji.